but behind closed doors, I'm a fool for your love. Dobrý den, jmenuji se Otakar Šuma a pracuji pro Remax Search. Ceny se nyní drží pořád ještě vysoko, nevíme, jak to bude v budoucnu, proto jestli zvažujete prodej nyní, obraťte se na mě a domluvíme se na schůzce a rozhodneme se, jestli je dobré prodávat nyní, nebo počkat, nebo nemovitost vaši pronajmout. But